Já nevím, kudy mám jít. Barde free. Chceš zbraň? Ne, já si zemnu. Ne, pojďme. Má něco do začátku, chytaj. Já mám dvoje. To je jedno, tak tam jsem vyhodil pistol. Já mám. Jdem se dostat do toho sklepa. Kubo, kam jsi zahodil to kladivo? Já mám u sebe. A nechceš mi dát? Dík. Jinak budeš používat mačetu. Já vím. Dave wrench nepotřebuju a mám tady 2 zbraně. Škoda. Já nevidím. Jeffrey, veď nás. Jeffrey vytáhl, hej, já jsem infektovaný, má někdo ty? Má. Já zemřu. Máte někdo kód? Našli jste kód? Já mám, na Kubo. 9247. Já jsem mrtvej! Neboj Skoro. se, objevíš se. A já nechci umřít. Pojď nahoru. Postřílíš to tu? Já nemám už. Mě pust aspoň někam pryč. Tam jsem nikdy nešel. Babička ti poslala adidasky. Jaké? Dostal Tvoje. Jo, moje Adidas. Ze školky. Jdeme. Jak bylo to číslo? Počkej. Kam jsi hodil tu prakovnici, Kuba? Mám já. Já mám náboje do ní. To číslo, Tak mi je to hoď. číslo. Jestli jsou to ty zelený teda. Jo, jsou. Tam leží na zemi. Nechte mi zbraň. Já si- Nechte mi zbraň. já si Oh, mám nechtěl 2 bych. videa. Já nechci snajperku. Máte někdo snajpu? Tak chceš vyměnit? Já už ji mám. Počkej. Jeffrey, já ti hodím tu sniperku. A já si vezmu Broxnu. Nebo co chceš mít, Jeffrey? Toto. Ale náboje jsem nedostal. Daj mu náboje. Hej, a já chci ty náboje. Ty Ty ne- ploché, co tady byly. Ty nemám, ty se nesebral, já mám jenom do Broxny náboje. Jakube, ty je máš, ne? Nejsou Také druhý. ploché. Ne, ty druhé. Já nemám druhý. Já taky ne, fakt ne, Defry. Já mám fakt jenom do Broxny. Ty jsi tady byli. A já mám fakt jenom do Broxny. Klidně ti vyjádřím všechny náboje, co mám. Pojď. Počkej. Tak se bugnuli. Já to vyčist. Cože? Já bych to šetřil, ty náboje. Hej, kdo si to veme? Kdo to pikne? To máte někdo? Tak Jeffrey to už vzal. Já nemám hápka. On mi to bouchlo u ksichtu. Hej, vyhodíme ho? Jo, vyhoď. Jeffrey? Aha. F1. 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 Hej, a ty máš ten welder? Mám. Tak na. OK. No. To si vzal ty. Pojď. Hej, medkit. Já
Já nemám místo. Počkej, já si to vylečím. Já si vylečím. Já si ho seberu. Pozor! Zavři to. Zabijte ho a zavři. No jasně. Já jsem mrtvý, chlapci. Nechte mi tam moje věci. Nejde to zavřít. Hej, Vy jste řekli, ať to otevřu. Hej, vyhoďte toho chcípáka, Kubo. Vyhoď ho, kikni ho. Jo. Mám to. A ještě je tu nějaký foce. Píči, my tu nikdy nemůžeme být sami, vole. Jeffrey, promiň, já jsem říkal ten. Proč nikdy nemůžeme hrát sami? Leave, please. Máš direkta. Leave, please, leave. Drž hubu do píči. Hej, jsme na YouTube. Hej, kdo mi sebral brokovnici? je tady pořád. У меня есть даже всем да. Мой. Tady, Tak si to... dej mi to, Tak si- pust to. Hej, nedej mi to, dej mi to. Nebo ty to dělej na YouTube. Я спустил вниз, а вас Blázne. вас нет. Já jsem moc těžký, já to nepřeskočím. Proč to ne... Já jsem moc těžký, vole. Hej, budeme potřebovat ještě ten spárovač. Nejspíš no. Já jsem ho tam nechal, jo. Opravíte... Chápeš, tady už na tebe nemůžou. Já tam jdu taky. Hlavně až to otevřete, tak hned někdo musí proběhnout a udělat to. Co otevřít? Já už jsem tady. Я хочу к маме. Já už jdu k tomu motoru, ty vole. Как баба. Hej, asi jsme špatně, Jeffrey. Ne no. Ne, В смысле, ну фонарик. musíme se dostat tady. Ne, musíme se dostat pryč. Jsem za tebou, Jeffrey. A teď rovně. Bez F1, please. Что? Jdeme ven k tomu motoru. Tady je klíč. Já mám tolik zbraní. Kdyby někdo potřeboval, nesu klíč. Hej, do berety mám nábojů něco. Jdeme, jo? A do kolde, mám 3 náboje. Hej, rozněte mi někdo tady. Rozbijte to někdo. Hej, pojďte Nic, sem. okay. Další náboje. Mám to. Tak pojď, můžete. Hej, Tak to jsem někdo infek- rozbijte. Já jsem infektovaný. Na, kámo. Na. A hrajem. Čumte, kolik jich jde, čumte. Jeden to musí proběhnout ven, jo? Díky, Jeffrey. Měl jsem vás rád, kluci. Já vás taky. Co se má dost k tomu? Autobaterie. A tu seženu? Tu seženeš u auta. Jdu tam. To policejní, Jeffrey jo? už ji nese. Nejspíš jo. Tak Jeffrey, pojď. Vystřelej mu to.
Jsem mrtvej. Defry nevím, jak se dostane zpátky, ale... Pošleme náboje. Udělal si to co jsme měli. Ej, Ty píčo. já jsem úplně na půdě. Sorry, kámo. Спасибо, что пробили меня. Shut up. Já jsem tam sbíral Kubovo náboje. Jo? Umyk hovno. Si pozbírej moji skautku. Já jsem to zahodil. Hej, musíme ušít. Já tam chci dojít. Defry, pomoc mi. Kámo, nevím, já ti... Oh. Mě držel tu ten jeden. Já neumřu. Ne, já je odlákám. Everybody, yeah, goodbye. To byl totální hack, Hej, ty jdu, vole. čaute. Hej, to si děláte prdel, jak tam mám vlézt? Já jdu, Co? čau. Proč jsem sem chodil do píče? Jo, pojďte všichni na mě, dělejte! Pojď Defry. Dej to tam Defry. A pojď Kuky. Jak mám projít? Čaute. Ne, dělej, vypadni. To je úplně plný, já to neprojdu. Mami, já chci. Aha, mě tam zabil stejnak zombík, plazící se zmrt. Ar? Jdem do píče, jdem. Lukáši, teda Defry. Rip headphone. Defry, hej, musíš dovnitř. Pojď. A neskákej do vody. Jdi rovně a doprava. Гиганту, это гиганту, если оно у тебя есть. Jsem tam! Ej, ale A Defry? Гигант, Defry tam není, on skočil do vody. Ne, Defry tady stojí, Defry avkuje, vole. Ne, Defry umře. ne, to je zombie. Ne, ale čum, teď tady Defry stojí. My jsme to nedali. Dali. Tak co máme udělat teď? Teď si opakuje mapa. Vařil jako prádlo, víš? Je to To stejný. vařil jako prádlo. Takže to je konec videa a čau.